Musíme si promluvit, přátelé. Nazdar, bando. Zdraví vás Frank z Rockzone 105.9 a doufám, že se máte dobře. Doufám, že jste na sebe hlavně dávali pozor za celou tu dobu, co jsme se neviděli. Tuším, že už, co máme teďka, květen, že to budou 2 měsíce zhruba, něco podobného. No jo, nebudu vám lhát. Potřeboval jsem si trochu odpočinout, protože to tempo, se kterým jsem naskočil do tohohle roku, bylo od začátku docela dost vražedný. Ale nebudu tady brečet nad tím, kolik bylo práce, kolik videí jsme vyndali ven a tak dále a tak dále. Od toho tady dneska nejsem, jsem tady od toho, abych se s váma podělil o několik věcí a zároveň abych vás požádal taky o nějakou interakci a pomoc v rámci rozrůstání tohohle kanálu a celkově té videotvorby, kterou děláme. Ale ještě předtím, než půjdeme dál, tak nezapomeň dát odběr našemu kanálu, protože celých 93,8% lidí, kteří sledují videa na tomhle kanálu, neodebírá Rockzone 105.9 na YouTube. Takže běž a klikni na to tlačítko. Proč to ještě nemáš? Dělej! První věc, se kterou se jdu svěřit, je ta, že mám v záloze ještě 3 videa, 3 videoreportáže respektive, který jsem dosud nevydal. Jedná se konkrétně o reportáže z koncertů kapel Throne, No Face, No Case a Chert. Tenhle ten koncert proběhl v pražském By Jesus. Pak je tam koncert z paláce Akropolis, kde vystoupili Carnifex, Aborted, Revocation a Vexed. A pak je tam ještě koncert opět z By Jesus a to tentokrát kapel The Switch a Severals. Tyhle ty reportáže vyjdou, o ty vás neochudím, ale zároveň tady přichází ta první změna. S největší pravděpodobností, vyjma pár velkých výjimek, to budou poslední videoreportáže s komentářem, s dodatečným komentářem ode mě tady z tohohle studia. Ne, že bych se někam stěhoval, ne, že bych odcházel z rádia, to v žádném případě, ale chci ten koncept těch videoreportáží pojmout trochu jinak. A možná i trochu šťavnatěji a chci rovnou zaznamenávat svoje pocity a dojmy z těch vystoupení těch kapel rovnou na místě. To, jak to bude vypadat, se dozvíte snad brzo. Doufám, že se vám to bude líbit. Samozřejmě potom bude nejzásadnější ta vaše odezva, abyste mi řekli, jestli je to za vás tak lepší, jestli se vám to víc líbí nebo ne, protože ty videa nejsou postaveny jenom na tom, jak já si usmyslím a co mě se líbí a co mě vyhovuje. Potřebuju trošku vystoupit z nějaký komfortní zóny, aby to zase začalo být lepší. Jo, cítil jsem poslední dobou nějakou určitou stagnaci v té videotvorbě. Ne nutně, že by se to podepisovalo na kvalitě těch videí, ale sám v sobě cítím, že to potřebuju posunout někam dál. A chci v tomhle tom být naprosto transparentní a chci vám to říct naprosto na rovinu, protože úspěch, jestli se dá mluvit o nějakém úspěchu tohohle kanálu a všech videí, které produkujeme, stojí a padá hlavně na tom, že sledujete, že odebíráte náš kanál a že se s nějakou pravidelností vracíte a zároveň, že nám dáváte prostě i ten feedback. Jo, to je na tom to nejhlavnější. Takže tolik tedy k těm videoreportážím. První videoreportáž, na kterou se teda po těch 3, který vám dlužím, můžete ale těšit, bude až z festivalu Rock for People. Tam bych to taky chtěl vzít trošku jinak. Letos vás z Rock for People čeká i pár nových věcí. Zároveň rovnou předesílám i to, že ta videoreportáž a celkový materiál z letošního Rock for People bude o jeden den. Budou všechny ty věci o jeden den ochuzený, protože tam jedeme s celým týmem od středy do pátku. V sobotu už se vracíme zpátky, protože mám bohužel povinnosti, které prostě musím vyřídit, takže tam nebudu na ten poslední den, kdy mimo jiný zahraje třeba Youngblood a spoustu dalších. Že sorry za to, ale nedá se nic dělat. Další věc, kterou už jsem vlastně nakousil tak nějak na začátku, je ta, že bych vás chtěl požádat o nějakou interakci, vlastně komentáře tady pod tím videem dole a chtěl bych, abyste mi napsali, co byste případně uvítali na tom kanálu. Já mám samozřejmě nějaký nápady, co bych chtěl a nechtěl dělat, ale chtěl bych vědět, jestli to má za vás třeba jako vůbec smysl. Jo, ať už jsou to nějaký reakce a rozbory videoklipů, hudby všeobecně,
Nemyslím tím nutně jenom tuzemských interpretů. Jo. Nechci tady z toho dělat Majkláčovou pitevnu, zdroje Majkláče. Nechci tady z toho dělat samozřejmě ani Metal Shopový rozpitváno, zdravím Koreje. Vyloženě tenhle ten model dělá x dalších YouTubeových kanálů. Jo. Že si sednu, podívám se na nějaký video, nějaký videoklip, nebo si poslechnu písničku poprvý vůbec, když jsem ji předtím neslyšel, a vyjádřím k tomu nějaký svůj názor. Tohle je jedna věc. Další věc je samozřejmě, že můžu začít dělat daleko víc rozhovorů. Můžu začít dělat třeba i onlineový rozhovory, ale pokud bych dělal onlineový rozhovory, tak mám trochu strach z toho, že se z toho vytratí nějaká ta určitá jiskra toho daného momentu, když si zrovna jsem schopný si sednout s tím hostem, který naproti mě sedí. Takže si nejsem úplně jistý, jestli by vlastně jako online rozhovory dávaly smysl. Ale dejte mi vědět a třeba vás napadne i něco jiného, co si myslíte, že by z mý ruky, z mý pusy, z mý hlavy bylo lepší než od kohokoliv jiného. Nevím. Fakt jako budu rád za vaše podněty. Říkám, třeba vás něco napadne. V neposlední řadě bych se vás chtěl zeptat na to, jak se tváříte na ty speciály, které jsem kdysi točil. Oni teda vyšly jenom dva. Jeden z nich je s Márou Drahotou, kytaristou ze Sněti, druhý je s Vojtou Pačasným, kytaristou kapel Abbey Falls a Seeing Things. Ale zajímalo by mě, jestli byste uvítali znovu další díly s nějakýma hostama. V tomto případě by to byly teda asi hlavně český interpreti, český muzikanti. A pokud byste chtěli, tak s kým byste chtěli, abych tyhle ty speciály udělal. Když jsme byli u těch nápadů, mám zároveň i v hlavě takovej nepravidelný pořad, který by mapoval, co vlastně aktuálně otřásá rockovým a metalovým světem, nebo tím rockovým a metalovým podhoubím. Ať už je to vydání nějaký strašně skvělý desky, nebo reunion nějaký kapely, nebo úmrtí muzikanta známýho a tak dále a tak dále. A nemuselo by se to nutně týkat jenom samozřejmě zahraničí, ale i tuzemska. Dále asi jako dobrý podotknout to, že mám sice nějaký rozhled a povědomí o velkém množství kapel, ale nedokážu samozřejmě pokrýt všechno, jo? Protože moje zaměření je nějaký a třeba do takových těch víc klasických rockových kapel, tak úplně nevidím, ne, že bych je neznal, ne, že bych je neposlouchal, ale kdybych měl opravdu sledovat všechno, tak nedělám nic jiného, jo, což není úplně v mých silách. A jako úplně poslední věc, o kterou bych vás chtěl poprosit, tak je samozřejmě podpora tohohle kanálu, a nejenom tohohle kanálu, ale celkově platformy Rockzone 105.9, nebo teda rádia primárně, ať už je to podpora poslechem našeho rádia, odběru tohohle kanálu nebo odebírání našeho instagramového kanálu, facebookového profilu, TikToku, Spotify, Apple Podcast, jsme i na Google Podcast, na Amazon Podcast. Na těch podcastových platformách je teda primárně pořad mýho kolegy Toma Frediho, nebo odposlech Toma Frediho. Já zatím nevidím úplně důvod v tom dávat na Spotify a na další podcastové platformy svoje reportáže a videa. Ale pokud byste tohleto uvítali, tak mi to samozřejmě dejte vědět, protože ve finále pro mě to zase takový problém není. Jedná se vlastně jenom o převedení toho obrazového formátu do čistého audia a potom nahrání vlastně na tyhle ty platformy. Takže říkám, pokud byste o tohleto měli zájem, dejte mi vědět. Dneska je to celý jenom o vás. Napište mi do komentářů po zhlédnutí a poslechu tohohle videa, co byste uvítali, jak se na věci tváříte a tak dále a tak dále. No a jak jsem říkal, my se uvidíme teda u těch třech videoreportáží, který jsem vám slíbil z těch koncertů, které ještě nevyšly, a následně až teda u videoreportu z letošního Rock for People, a pak už snad budou zase nějaký další koncerty. Do té doby se mějte krásně, nezapomeňte hlavně na palce, odběry, komentáře, sdílení a tak dále, je to klasika jako vždycky, a my se snad uvidíme teda na letošním Rock for People. Jestli mě tam potkáte, neváhejte za mnou přijít, pozdravit mě, pokecat se mnou, rád se s váma potkám, rád se s váma pokecám. Každopádně do té doby se mějte krásně a příště zase. Čus!